štěrka! Ruky!
někdo má? Pane Andersne. Tam je. Po začátku, jo? Napít někdo? To jsem od toho potěl, co? Dobře, borci, dobře, jede. Hned po začátku, jo? Máme tam změnu! Kde? Tady. Na otáček. No, odudávat to přišlo. Je, promiň, promiň. Dobře, dobře. Sorry. Zablokoval, ty vole, to je hlas. Thank you.
jedna. Tohle post, ne, já tam nemám tady, tak jsem to nevím. Máme, máme, máme.
Stoj za to! Musíš dát na svůj vlastní dojednický. Já jsem říkal, máme. Musel hrát vlastně dvakrát. Já už.
Já jsem to hrál ještě. Doma! Tak na 30, 30. Zemir tě. Já to nemyslím, ale... Nevadí. Pojď tady ještě. Jsme ho propoukli. Když je to fauto, jak to máš. Minim. Ser, vem ser.